Prosím, dejte řízená opatrnosti, navštívilo nás to takové menší auto. Kdyby ho náhodou nikdo neviděl, má oranžovou barvu. Na kéračko! Tak nebezpečí zažehnáno, já vítám příprav kohoutní síly a zároveň kvolávám všechny kluky, hoši přípravka ke startu. Since the last time that I saw your pretty face, thousand lies have made me colder, and I don't think I can look at this the same. Já znovu je tak písky, vyhlásíme první střed a pojedeme dozadu. Takže, páté místo Katka Krejčí, to je Dukla Praha. Čtvrté místo Nikola Michálková a ASK Slavie. První medailovou pozici na třetí místě Adélka, to je úplně hotová. Hotová! Adélka hotová! Výborná! Dneska bude Tereška Konejlová! První místo přičení se přičení, protože já si tady musím připravit mělko. Takže první místo přičení na pětí. Takže, to slavé první místo, Anička Červáková.